Budeš tam teda chtít mluvit, nebo budeš mimiku dělat? Jakože, Takže jak tě mám nazvat? Meluš, Melinda, Belinda? To mi je úplně jedno. Dobře, můžem. Ne! Dobrý večer, býti. Ok, tak nežer houby. Dobře. Ne! Já na to kašlu, to je jedno. Takže ahoj, já jsem Korgi, vítám vás u tohohle videa a dneska jsem tady s Meluš. Ahoj. Ahoj. Hello. Bitches. A ty lidi jen, co to je za debila, to je youtuber jako. Já nevím jméno, to je v prčicích. Money, honey. Money, money, money. Takže pět, čtyři, osm, tři, dva, jedna. Šťastný a veselý. Mně se to seklo. A už je pryč. Mežinda vyjela ze stáje. Mežunda si právě... Tady je někdo se stejným koněm, vypadni ze záběru. Kupuju. Už jede. So many roads to go before the dawn. Just take my hand, don't let us come undone. You may not see the glow, but I see it shine. Keep holding on, 'cause we're too far from done.